lidi, moc si přeju, aby jsme dosáhli to do konce února 100 tisíc hlédnutí na tomto kanálu. Takže až to budu mít těch 10 tisíc, tak tam prostě písničku. Jo, tak. A naposledy, jo, promiňte, že jsem se ostříhal. Naposledy jste mě viděli asi s dlouhýma vlasama v proměně. Dívejte se na to video, jestli jste to ještě neviděli, a já se s váma loučím a čau.